Dobrý den, mé jméno je Libor Rychlík a dnes bych vám rád nabil ke koupi byt v Otrokovicích k dispozici 3+1 lodží a krásných 71 metrů čtverečních. Co by vás zajímalo o domě? SV nečerpá žádný úvěr, ve fondu oprav mají naspořenou hromadu peněz. Dům je zateplený, má novou střechu a taky zde byly vyměněny nová plastová okna. Co je určitě za nejdůležité? SVJ chystá v budoucnu výstavbu výtahu. Energetická náročnost budovy je C, což znamená úsporná. Měsíční náklady na bytě jsou extrémně nízké, ale o těch vám rád řeknu na osobní prohlídce. Samotná dispozice bytu je 3+1, kde je vstupní chodba, dva samostatné pokoje. Obývák, kuchyně, koupelna s vanou a prostorná komora s oknem, kde se dá klidně zbudovat čtvrtý pokoj. Tak pokud vás zrovna tato nabídka zaujala, tak pište, volejte a já se na vás budu těšit. Mějte pěkný den.